Devítiletku v Praze Dejvicích navštěvuje neobvyklý žák. Norodomi Sihanovi, syn hlavy kambodžského státu, prince Sihanoukka. A Manička se konečně utěšila. Snad už bys toho čarování mohl nechat, Hrvinku, radí Spejb, ale Hrvinek ani slyšet. A tak všichni souhlasí, aby Hrvinek ukázal ještě jeden kouzelnický kousek. Učitelé jsou s malým Sihánoukem spokojeni. I když je tu jen půl roku, učení v naší škole mu nedělá potíže. Na pololetním vysvědčení má samé jedničky. Jistě si je zaslouží. Do konce školního roku se určitě polepší i v češtině.